Méně nalej. Poslední kolo. Jak poslední? 12. Ty běž. Dej tam, Martina. Pojď, masa. Běž ty. Běž. Pojď. Áďo, Marke. Ale není školu. Ano. Ano, výborně. Já vidím třetí, mám čtvrté. Poslední kolo. Je tady trochu vednou. Nevěřím kotku. 24 stupňů. Trička dolů, vole. Ej, vysvětli si trika, vole. Máš vole nemám, já ji nepotřebuji. Ale ty si ji daj, vole. Já ji nepotřebuji. Já ji nepotřebuji. Ty vole na ty kapesníky. Chceš tu trošku vařit? Ty už pořád cinky to pojď. A dej mu kávo, poslední kolo a dáme baňku. Hodnota. Není jak poslední čtvrté. A musí hodnota poradit na boty. Jo, na body. Na boty máš na sobě ještě na boty. A ty boty taky nepůjdeš. Kde jsi měl znosit kolo? Jej, rozhodni to! No nehodí se tak, ty nesmůžeš mít. Právě váha, pozor. Už je vás spadá 199. Dostane mimo rukavice. Jo! Daj mu ne, opáď mu to! Žebra, hlavu dolů žebra. Hlavu dolů žebra. Sorry. Kutku dělej na to! Já mám tady daj kolo, kolo, napiš